Už více než 10 let přichází do krevního centra fakultní nemocnice Ostrava darovat krev i 33-letý Milan. S kyticí růží, ale přišel poprvé. Já jsem přišel poděkovat, pozdravit vás a dát vám kytičku. Tak za vaši práci. Já jsem úplně v šoku. Mě se úplně chlupy postavili na těle, fakt, jako to je krásné. Jako, fakt děkujeme. Stalo se mi to poprvé a je to jako velmi příjemné a hezké. Milan nevynechal ani pracoviště, kde sestry z dárci do přímého kontaktu nepřicházejí. Já jsem Milan, těší mě. Děkuji. Proč se stal dárcem krve, už si nevzpomíná. Proč jí daruje v krevním centru fakultní nemocnice Ostrava, ví ale přesně. Po škole jsem se odstěhoval za prací do Brna, ale protože jsem srdcovka Ostravák, takže přece nebudu darovat v Brně. A není to jenom jakoby darovat tu krev, ale i o tom, že tady jsou skvělí lidé, kteří se o nás starají. Já jsem Zuzana Čermáková, tady vedu tady zdejší krevní centrum. Chtěla jsem vám poděkovat, protože samozřejmě s takovou pozorností od dárců se úplně často nesetkáváme. Milan svým neobvyklým činem zaskočil i některé dárkyně. Děkuji. Nám to dlouho vydrží to darování. Díky moc. Takovou událost, kterou jste tady vy dneska vyprovokoval, je to úžasné, to je vlastně, jsme to nezažili. Takže věřím tomu a doufám, že jste to i sám viděl, jak všichni byli strašně spokojení, jak byli šťastní, že něco takhle dostali, že se vůbec něco takového organizuje. Moc děkujeme a přejeme hodně štěstí a zdraví a rádi vás uvidíme. Asi tak to řeknu za vás za všechny. Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou.